Já vás zdravím z pražského výstaviště v Letňanech z konference Future Forces Forum 2024 a mým hostem je Vojta Roček, partner investičního fondu Presto Tech Horizons. Dobrý den. Dobrý den. Vojto, my si budeme povídat mimo jiné o vašem fondu Presto Tech Horizons, který jste dali dohromady tady z Czechoslovak Group. Řekněte mi o něm víc. Je to jeden z největších fondů svého typu, rozhodně ve střední a východní Evropě, ale i na evropské scéně se nestratíme. Nejzajímavější na něm je, že je financován z privátních peněz, tudíž nemá žádné limity v tom, co může investovat, což v dnešní době je velmi zajímavý a umožňuje nám kombinovat a dělat investice, které ostatní třeba nemůžou. Když říkáte největší svého druhu v Evropě, podle čeho to měříte? Podle velikosti toho kapitálu, který máme k dispozici, je takzvaná palebná síla. Těch 150 milionů euro je opravdu hodně. 150 milionů euro, to ještě nepadlo toto číslo, takže 150 milionů euro v jakém časovém horizontu? Když jsou to ty Horizons. Budeme to investovat 3 roky a průměrná velikost investice v té naší oblasti, kde se pohybujeme, dělá něco mezi 500 000 euro a 2 milionama euro. Takže máme na opravdu hodně startupů, které můžeme zainvestovat a pomoci jim být významný hráč na nějakým. Oblast, ve které se pohybujete, je teda co? Cybersecurity, defense, umělá inteligence a všechno, co je s tím nějakým způsobem spojený, jako třeba nový materiály nebo biotechnologie. Řekněte mi prosím ještě ten postup, ten princip toho fungování fondu, co tam děláte vy, co tam dělá Czechoslovak Group, jak vlastně ta dynamika funguje? V současné době existují stovky startupů, které se nějakým způsobem dotýkají defense nebo cybersecurity a oblastí s tím spojených, které chtějí financování pro to, aby se staly dalšími takzvanými jednorožci, minimálně tady v Evropě. Co je jednorožec, pardon? Jednorožec je firma, která dosáhla tržní kapitalizace nad 1 miliardu euro. A tyto firmy schání investice pro začátek toho podnikání, protože speciálně v hardwareu není vůbec jednoduchý a levný něco vyvinout a otestovat. A ty za CSG nebo za námi chodí a chtějí peníze. A je poměrně náročný sofistikovaně odhadnout, která z těch mnoha stovek firm, která za námi chodí, bude úspěšná. Já v Presto Tech Horizons vedu investiční tým analytiků, kteří mají právě tohleto na starosti a kteří počítají, které z těch budoucích jednorožců máme zainvestovat dnes. Jak to počítáte? Hodně nás zajímá velikost trhu, na kterém se ten startup, ta mladá firma pohybuje a jestli ten trh je vůbec dostatečně velký pro to, aby tam ta firma prorazila a nějakým způsobem byla úspěšná. Pak zkoumáme zkušenosti týmu a samozřejmě samotný produkt, s čímž nám hodně pomáhá CSG. 11 000 lidí ve 140 firmách, které ten holding tvoří, mají obrovskou knowledge, která je nesmírně užitečná pro odhadnutí, která technologie je dneska zajímavá a v budoucnu bude úspěšná. Která technologie je dneska zajímavá a budou úspěšná? Ano. No, a která to je? Nejzajímavější obor, na který dneska koukáme, je Cyber Warfare Resilience. To znamená cokoliv, co se týká odrušování, rušení třeba dronů a schopnosti komunikace i ve velmi zarušeném prostředí, jakým moderní bojiště dneska je. My jsme na Future Forces Forum. Už jste tady vlastně jako viděl něco, co by vás zaujalo přesně pro tenhle typ investice? Já se tady chodím hlavně koukat na to, co prezentují ostatní firmy, protože to popisuje, jak ten trh v defensu dneska vypadá a co armády jako takové poptávají. Takže pro mě to je hlavně o pochopení toho marketu, toho trhu a té nabídky a poptávky, abych mohl pomoct těm mladým začínajícím firmám, těm lidem je 25, lépe pochopit, jak mají pozicovat ty své výrobky směrem k armádám nebo k defense sektoru obecně. Co to všechno takhle mladí lidé? Nejsou tam, že někdo už jako vlastně starší v podstatě, v uvozovkách samozřejmě? Určitě tam není žádná podmínka věku, nic takového, dělají to i starší lidé, ale mládí má dneska drive a je schopný pracovat i na projektech, který ty starší lidi by jako zahodili, že nejsou tak perspektivní. Když jsem hledal nějaké informace o Presto Tech Horizons, četl jsem titulky jako nečekané a jako spojení těchto dvou entit a podobně. Bylo to tak nečekaný? Pro nás vůbec ne. My jsme jako Presto Ventures jsme tímhletím směrem šli docela dlouho. Předtím jsme dělali B2B firmy a věděli jsme, že chceme jít směrem k hardwareu, k tvrdším technologiím a viděli jsme důležitost defense v 21. století a dále.
S CSG jsme se potkali, do Czechoslovak Group jsme se potkali na podnikatelském mindsetu, který sdílíme, a na touze rychle růst a dobít i jiné trhy, než jsou jenom ty, na kterých jsme dneska. Co se musí stát, když firmu vybíráte, abyste se rozhodli teda do ní kapitálově vstoupit? Hledám nějakou hladavost po úspěchu, která je spojena s podnikatelským mindsetem. My jsme Češi a vůbec střední a východní Evropa je národ hobbystů, lidí, kteří kutí něco na chatě nebo v garáži, ale neumějí to tak dobře prodat. A ta schopnost prodat je velmi důležitá, tak hledám lidi, kteří buď to už mají, nebo jsou ochotní se ji naučit. A prostě krom toho, že mají skvělý produkt, jsou ochotní jít a vysvětlit někomu, proč je skvělý a prodat mohl. Pojďme ještě k těm samotným technologiím, který vlastně teda vyzkoumáte, jestli do nich kapitálově vstoupíte nebo ne. A co jsou ty nejzajímavější trendy na tom trhu teď? Speciálně u nás je hodně velký cyber security. Máme tady hlubokou technologickou tradici tady v tom oboru, kterou reprezentuje třeba Avast, což je vlastně první startup svého druhu, který se dostal skrz tu miliardovou valuaci a vlastně stal se jednorožcem ještě v době, kdy se jednorožcům neříkalo jednorožci, až na burzu, což je obrovský úspěch. A nejenom díky tomu, tady je hromada chytrých lidí, kteří právě cyber security chápou, vyznají se v ní a dokážou s ní pracovat. Ani v defense nejsme tolik ztracení. Já si myslím, že těch firm je tady spoustu, jenom bych doporučoval jako nevěnovat se už jenom dronům. Těch prezentací, co dostáváme na téma drony, je tolik, že už se jim skoro ani nevěnujeme, protože je velmi těžký se dneska na tomto trhu odlišit a přijít s něčím opravdu novým. Co navíc bude otestovaný v bojových podmínkách na Ukrajině, tam mají ukrajinský startupy jasnou výhodu. Taky si myslím, že jsme velký v nových materiálech, v nanotechnologiích. To jsou věci, o kterých se tady moc nemluví a neví, ale máme tady klastry firem, které se tím velmi intenzivně zabývají a to zkoumáme taky. Není toho vůbec málo. Soustředíte se hlavně teda na český trh, co se těch investic týče, nebo koukáte i do zahraničí? V Česku jsme doma, tudíž chceme vědět všechno, co se tady děje, ale my se soustředíme na všechny země NATO, to znamená i třeba Ameriku, ale i na spojence, jako je třeba Izrael. A chceme investovat všude, kde to bude dávat smysl z pohledu budoucího výkonu našeho fondu. Co je nějaký dlouhodobý cíl? Je to tak, že když vstoupíte do firmy, chcete ji pak prodat, nebo co je vlastně má být výsledkem té práce? U každé firmy by měl být nějaký exit, buď to se může prodat nějaký jiný větší firmě, nebo půjde na burzu. A nám je to celkem jedno, ale chceme, aby do 8 let po ukončení investiční periody našeho fondu opravdu všechny firmy vyexitovaly takzvaně a my jsme realizovali ty výnosy pro naše investory. Fond jste oznámili někdy v červnu, co se od té doby stalo? Viděli jsme 12 startupových prezentací, 25 z nich jsme zkoumali velmi intenzivně, 5 z nich jsme se rozhodli zainvestovat. Jaké to jsou? 2 startupy se zabývají přímo defense technologiemi, jeden z nich je echolokace letících projektilů, nechci říkat víc detailů. Další 2 jsou umělá inteligence, to znamená software, a jeden z nich je predictive maintenance, protože nám logistika připadá extrémně důležitá k tomu, abychom se ubránili v 21. století. Firmy ještě nám asi neřeknete, ale podle čeho jste je teda vybírali? Jako co byly ty momenty, kdy vám jste se rozhodli, že do toho půjdete? Jejich takzvaná battlefield traction, to znamená, jestli vidíme, že mají úspěch v tom, co se rozhodli dělat, a pak to, jestli dokážou prodat svůj produkt ministerstvům obrany v různých zemích nebo jiným institucím, které se tím produktem chtějí zabývat. Uzavírá partner investičního fondu Prestotech Horizons Vojta Roček. Díky. Díky.